a držte nám palce a podporujte nás tady pořád. Bentley Derby, 4,5 litr, 1935, šestiválec, jeden z nejluxusnějších automobilů, krásné provedení. A Petr Uhlíř osobně za volantem, takže... Anglické automobily mají svoje kouzlo, vidíte ty ohromné reflektory, vidíte i tu dlouhou kapotu. To byl právě podnět na to, že se 30 Aironka začala vyrábět vlastně v tom provedení, jak ji dneska nazýváme český Jaguar. MGTA! Anglické vozy mají svoje kouzlo. Vidíte, tady právě ten loket ven musí být na tachometru 130 a vzhůru do kopečka. Další MG, KN s kompresorem, rok 1935. To už je větší provedení, luxusnější automobil s větším objemem motoru. Opět Bentley. Krásný kabriolet, čtyřsedadlový tentokrát, v zelené Brits Racing Green barvě. Tak jak jsem říkal, tak právě na, jako poděkování v závodě Gordon Bennettu pohár, že byl závod proveden v Irsku, Angličané začali používat zelenou barvu. Chevrolet Capitol, Touring. Americké vozy byly zajímavé v tomto období, že měly strašně velký kola. Bylo to tím, že měly nespevněné cesty, provozy a ta světlost toho automobilu byla podstatná, že se dalo jezdit i v tom hlubokém blátě. Když někdy vidíte ty filmy, jak jezdili ty T-čka, A-čka a Chevrolety po těch blátivých cestách, tak je to neuvěřitelné. Mercedes-Benz 170V, pan Krejza. Renova, Kostelec nad Orlicí, automobil, který se vyznačoval tím, že jeho šasi bylo vyrobeno z oválných trubek, nebo z trubek oválného průřezu. A je tu pan Eliáš s rodinou, Mercedes 320. Teď se musím zeptat, jaký to má pérování, teda vzár. Kolik tam je pér vynutej? Jsou 4 a ještě 2 dorazu. 6. Jak jsem si to pamatoval, protože jsem kdysi takového Mercedesa viděl vykuchanýho. Má listové i pružiny, jako... Jo. Má to nějaký systém Maybach nebo něco takového? Nemá, tento má, je to 6 rychlostí, úplně synchronizovaná převodovka a je to samozřejmě takový vládní automobil, říkají se tomu přehlídkové a naposledy jsem viděl, jak se dneska ukazují dokumenty, tak jsem zahlídl, že v tomhle typu seděl Albert Speer. Určitě víte, že to je míst. Morní architekt. Ano, ano. Adolfa Hitlera. Vidíme ho v televizi dneska skoro každý den. To je pravda, no. Jo, tolik údajů jsme nikdy o Hitlerovi nevěděli. Držíme palce, dobře dojedete. Slavný Austro Daimler z roku 1927, přestavený v roce 1937 na hasičský speciál. Zatrubte nám tady, ať taky něco slyšíme. A vidíte to, výbava je 100%. Hadice suchy, Vykov, firma Vichterle a Kovařík vyráběla kvalitní automobily s vrchovým motorem i sportovního provedení.
a jejich potomek teďka koronuje, sbírá tyto vozy zajímavé speciály má. Alvis TA, tak jak jsem říkal, toto je pětválcový model poválečný. Opět dovezený z Anglie. Panhard Levasseur, první, vítěz prvního závodu Grand Prix na světě Paříž-Bordeaux. Paříž, takže uvidíme. Tento automobil tam přímo nebyl, protože to bylo 1898, ale jak vidíte a cítíte taky ty koně v něm. Ano. BMW 327 Cabriolet, krásná, elegantní karoserie.